Vážené kolegyně a vážení kolegové, v tomto videu s paní Miriam Sedláčkovou navážeme na naše minulé video, kde jsme se věnovali tomu, jak začít publikovat na internetu a jaké největší překážky u toho učitele často zažívají. A už jsme trochu naznačili, že když už teda najdete tu odvahu a něco publikujete ven, něco nazdílíte na Facebooku, takže to vaše nadšení může srazit nějaký ten palec dolů nebo nějaký špatný komentář. Takže v tomto videu si ukážeme, jak se vyrovnat s takovou kritikou, která kolikrát třeba ani jako kritika není myšlená. Paní Sedláčková, vítám vás a děkuji, že jste přišla. Děkuji a dobrý den. Jak už jsme říkali v tom minulém videu, vy máte spoustu zkušeností s negativními komentáři už vlastně z dob, kdy ještě ty sociální sítě tak spíš jako začínaly. Já třeba můžu za sebe říct, že já jsem sociální sítě začal používat pořádně teprve před opravdu pár lety a bylo to hlavně v souvislosti s tím, že jsem začal dávat nějaká videa nebo texty ven k dispozici ostatním, protože jsem měl pocit, že ti můžu pomoct. A hodně dobře si pamatuju, jak mě strašně srazilo sebevědomí, když třeba jsem to dal ven a ještě než vůbec jako si to mohl někdo podle mýho přečíst, tak už tam byly ty palce dolů třeba, nebo tak. Samostatnou kapitolou jsou internetové diskuze. Takže možná bych začal těmi diskuzemi. Máte nějaký tip, jak zvládat diskuze. No, v první řadě neberu ani flamy, ani hejty osobně. To je takové to nejdůležitější. Pokud je ta diskuze pod mým textem, tak se často stane, že ten první člověk, který jak správně říkáte, to ani pořádně nečte, tam vlepí nějaký názor. A všichni okolo pak už čtou jenom ten názor. Ten text je totiž dlouhý, ten názor je Takže ono se na něj dobře reaguje. Takže pokud, jak říkám, dáme nějaký text, nějakou učební pomůcku nebo něco, někdo mi pod to napíše něco negativního, tak z pravidla ta diskuze už pak bude negativní. Nebo tam napíše něco, co je úplně, tak říkajíc, z off topic mimo téma. A už ta diskuze se vlastně bude držet toho jeho příspěvku. V takovém případě nechám běžet a příliš si ji nevšímám. Pouze pokud se mi tam objeví, že mi na přispěje třeba 100 lidí, to znamená, došlo k nějakému tomu vzplanutí komunikace, k tomu flameu, tak v ten moment si podívám, o co se jedná, a po případě to zkusím nějakou formu malonku, jako utlumit, zmírnit, ale spíš takovou tu formu chytré horákyně. Nemůžu jim napsat, že to pochopili celé úplně špatně, ale zkusím vytáhnout ty nejméně kontroverzní názory a ty podpořit. Já jsem to jako víc uvědomil v momentě, kdy mně přišly takovýhle komentáře k videu, třeba který mělo, já nevím, 20 minut, jo. A teď, když jsem se potom díval na tom svém kanálu, na tu analytiku, tak jsem zjistil, že ten člověk to nemohl vidět, protože tam třeba byla doba zhlednutí, to třeba jenom minuta, jo. Takže tohle to jako vlastně mě to hrozně pomohlo, že jsem měl nějaký nástroj, nějakou tu analýzu, kde jsem viděl, že teda fakt jako on kritizuje něco, co jako nemohl, nemohl vidět a hrozně mi to pomohlo. U těch textů je to horší, že jo? tam to jako nevíme, jak kolik on s tím stráví času. Ale tohle je fakt, že kolikrát ty lidi možná to ani neberou osobně, možná je třeba jenom štve to téma, ten titulek a hnedka tam vpálí ten komentář pod to, jo. To jsem opravdu zažil, zažil moc krát a pamatuju si, jak v jedné diskuzi třeba jsem měl video a to byl jako rozhovor, a tam bylo něco jako, že český učitel dokáže jako hodně, ale že někdy musí být jako pod tlakem, že někdy mu to musí prostě nařidit vedení. No ale. Hned tam někdo pod to video napsal, jako maněna chce vrážet českým učitelům kudlu do, do, do břicha nebo něco tak, nebo držit kudlu pod krkem, nebo takovýhle nějaký keci. A ještě to tam napsal v úvozovkách, že to budilo dojem, že to je citace z toho videa, jo. To mě tenkrát hrozně mrzelo a použil jsem na tu metodu, kterou jste mě poradila vy, a o které jsme mluvili v minulém dílu, napsal jsem komentář a pak jsem ho odpoledne smazal, no, takže... <laughs> Je to asi nejrozumější v takovém případě, zvlášť pokud vím, že ten člověk to nečetl. Já jsem měla kliku, když jsem začínala vlastně v tom internetovém magazinu, že já jsem měla strašně fajn šéfa, který v krajním případě prostě zasahl za mě, takže když to bylo moc zlý, tak jsem věděla, že mám někoho za záda, jako učitelka už samozřejmě nemám, píšu sama za sebe. Ale pořád se držím toho, že prostě ty lidi to můžou vnímat úplně jinak, že ten člověk to vůbec nemusel číst, ten text. Čili vždycky je potřeba si uvědomit, že lidi jsou různí, dlouhý texty se štou špatně, čím kratší, tím lepší. Jo, což je teda další věc. No a samozřejmě nic si z toho nedělat. Nesypat se, nehroutit se, pokud máte pocit, že ten text byl úplně prostě špatně napsaný. Klidně za dva dny napište z jiného pohledu, lepší z jiného úhlu. Prostě vy máte možnost těch textů dát ven, kolik chcete. Takže můžete ten svůj text, pokud se vám jeví, že jste někde, pěkně česky řečeno, střelili koza tak můžete napsat jiný text. Ano, tohle lidé mě vysvětlili, že takhle to není, tak to zkusíme, jak to chápu trošku jinak z jiného úhlu. Třeba se jedno zhodneme. Úplně stejně, jako to dělám v hodině jo, ve výuce. No, to jste mě právě vzala z pusy. Prostě tímhletím vlastně jako učitel dávám i příklad těm svým žákům, že, jo? že prostě ne vždycky všechno výjde, že to je v pořádku se z té chyby třeba poučit a že kolikrát teda vznikne nějaká lepší verze. Jo, že s chyb bychom se neměli hroutit, ale spíš bychom je měli brát jako, nevím, pozbuzení nebo zpětnou vazbu k tomu, jak udělat tu věc po druhé třeba lepší. No, zaujalo mě ten, ten váš příběh s tím šéfem. Já mám takový trik podobnej. Já mám kamaráda, který vlastně, když se takováhle věc stane, tak já mu normálně za telefonu nebo mu napíšu přes Messenger a řeknu, hele Mirku, nemohl bys mě tam jít trošku podpořit do té diskuze. A on to zase udělá v obráceně. <laughs> tak to je, to je můj tip zase, jo. Je naprosto ideální. Měla ta tyhle ty služby prokazovalo částečně Janek Wagner, který ho to hodně lidi z diskuzí zná. Dneska mě třeba podrží syn nebo manžel, kteří to taky sledují a taky se prostě občas ozvu. Je to výjimečně, ale prostě člověku to dělá dobře. No a mě ještě zaujala vaše poznámka. Jsme se kdysi bavili o tom, že jste psala, přesně už si nepamatuju kam, ale že tam šlo o americký holky. A že se teda dá uh, trošku čarovat i s časem. No, tam byl časový posun, články šly ven o půlnoci a vlastně v těch Spojených státech oni byli u toho článku první, takže první napsali nějakou reakci. A v momentě, kdy já jsem vlastně viděla, že ta reakce na moje články od jedné konkrétní paní, kterou teda, s kterou jsem se potom sešla, kterou dneska jsme kamarádky, která prostě reagovala vždycky negativně, tak jsem se prostě dohodla, že jsme to vydávat jindy, tak aby ona u toho textu nebyla první což docela slušně pomohlo, tím pádem se to změnilo vlastně. Ta první reakce už byla taková, jak odpovídala tomu textu a postupně se i vlastně ten názor těch čtenářek na ty texty začal měnit. Ja, ale vlastně tím časovým posudem jsem zabránila té první negativní reakci. To je pro mě úplně geniální tip, protože Vlastně jenom, jenom takovou jakoby zdánlivou maličkostí, že posunete něco v čase, tak vlastně zajistíte to, že vám to publikum bude reagovat úplně jinak, že to vlastně udělá jenom to správné načasování. což si myslím, že taky jako učitelé velice dobře taky, tak, taky známe, že prostě, když je hodina, já nevím, po obědě, jo, třeba a v pátek, no tak asi není dobré tam dát matematiku, že? Přesně no. tak. Moje zkušenost je taková, že to, co třeba mně připadá jako hate kolikrát, tak vlastně je spíš jakoby názor člověka, který to jako fakt nemyslí zlé a bere to jako, že mě vlastně chce pomoct. Jako mně se v poslední době spíš stává, že já spěchám, běžím prostě v té škole, najdu něco, protože Facebook používám jako pracovní nástroj rychle odpovím a pak na chodbě řeknu, Ježíš Maria, to jsem něco přehrála, to jsem takhle vůbec nemyslela. Ale samozřejmě už běžím do hodiny, že už to musí prostě počkat. A na konci hodiny přijdu s hruzou, teda otevřu tu reakci a zjistím, že ten člověk vlastně mě velice milé odpovídá, že je to přesně tak, jak si myslel a že je to fajn, co jsem mu napsala podobně. Jo, čili i mně se samozřejmě stává, že věci, které považuji prostě za špatně vyjádření, ta protistrana pochopí, pochopí je dobře, spíš mám teda teďka ty pozitivní reakce. A samozřejmě, pokud mě někdo napíše něco, co mě nesedí nebo co se mi nelíbí, tak v žádném případě to nebrat osobně, protože ono se mnou jenom polemizuje se svým názorem. Tam není žádný jako osobní nebo citový vztah. Pokud se ty lidi neznají řadu let nebo se neznají osobně, tak opravdu on se baví s něčím virtuálním na té obrazovce a je to názor, jo? Není to pocit. Tohle je opravdu, bych řekl, možná jedna z nejcennějších jako rád, protože já to přiznám, mně se tohle stalo poměrně nedávno, taky můj kamarád a bývalý kolega z univerzity tak dělal nějaký plagát a já jsem jako v dobré víře mu tam jako napsal, že tam má chybu a že jak ji opravit, jo. A myslel jsem to jako dobře a jen vůbec mě je nedošlo, že ta diskuze prostě se tím může nějak ovlivnit a že on se třeba, on to bude brát jako, že vlastně jsem na tu jeho chybu poukázal před tou veřejnou jako diskuzí, jo. A pak jsme to vyřešili tak, že on nějak napsal, jestli by mě to nevadilo, že by jsme celou tu diskuzi smazali, jo. A já jsem říkal, že mě to vůbec nevadí, že mě jako... Já jsem si vůbec nevědomil, že někdo té mé poznámce může přikládat nějaký jako hlubší význam, jo. Vůbec mě jako nenapadlo, že ho to může takhle třeba ranit, no. To bývá, no. A opravdu potom je asi nejjednodušší to smazat, tu diskuzi a pustit to celý z hlavy. Čemu se snažím vyhýbat a udělal jsem to, myslím, jednou v životě, tak ty lidi prostě neblokuju. Protože z pravidla mezi náma došlo k nějaké vyměně informací, který buď já jsem to podcenila, on to podcenil, nějak se k tomu dostal, že na mě zautočil a pokud nezjistím, proč to udělal, tak v tom okamžiku de facto nemůžu, nebo budu tu chybu opakovat. Nemůžu si tomu vyvarovat v budoucnu. Já taky nikdy nikoho neblokuju. Protože já bych strašně nerad si vytvářel, jak se říká, sociální bublinu. Jo? A mám pocit, že bych si tím letím jakoby vytvořil. Ale přeci jenom, ne každý je takhle nastavený. A já jsem si třeba všiml, když jsem se díval na váš profil na Facebooku už před lety, tak vy tam máte vlastně, já se vlastně o vás nemám moc co dozvědět. Protože krom toho, že milujete psy a kočky. Jo. Máte nějakou radu, jak se chovat k tomu osobnímu profilu třeba na těch sítích, jak, jak tohle? Protože já myslím, že to upřímně to udělá každý. Když se vám v té diskuzi něco nelíbí, tak kliknete na toho člověka. Říkáte, chlapče, co ty seš začal, ty jsi určitě volil tamhle toho a, a určitě seš proti tomuhle a, a tak, no. Takže v první řadě nedávám tam nic, co bych potom nechtěla komentovat. <laughs> jo, to znamená, nepíšu tam, koho volím nebo nevolím, protože potom nikomu nic není je to moje věc a nebudu potom někde rozebírat nějakou politiku. Nenechávám ten profil úplně prázdný. Pokud žáci uvidí prázdný profil, tak mají pocit, že je tam bezpečně něco schovaný a ten už určitě ho zkusí prolomit. A nebudu komentovat, učila jsem na IT škole, takže vím, že šikovný žák to dokáže. Jo, čili jsou tam kočičky, jsou tam pejsci, on se podívá, řekne, no jo, starší ženská, má hromadu koček, má hromadu psů, žije tím, co já bych tam hledal a tím to de facto končí. Jo, čili vlastně ten profil pro mě je taková jakoby vizitka, kterou dávám na venek. A sama, jak už jsem říkala, používám Facebook vyloženě jako profesní nástroj, čili se pohybuju v těch uzavřených skupinách a většinou v těch profesních skupinách. Mám tam jednu nebo dvě takové ty typicky babské skupiny a jinak opravdu se pohybuju mezi těma informatikama. Pokud si chodím vyloženě pokecat, tak to jsou skupiny, které jsou uzavřeny, které bývaly úplně i neviditelné. To znamená, že nejsou vlastně navenek ani pro přátelé, pokud je neoznačím, tak nejsou pro ně jakoby přístupný, ale jsou, mám tam myslím jednu nebo dvě, jinak se opravdu držím toho, že co píšu na sociální sítě, tak to musím být schopna se o tom No to jsem rád, že to říkáte, protože ono i když třeba jste v nějaké té uzavřené skupině, nebo že máte nastaveno, že tohle to vidí jenom vaši přátelé, tak ono to takhle blbý říct, ale za prvé z těch přátel se můžou stát i nepřátelé, že? Co, což známe, takový ty klasiky, že se třeba někdo rozvede a to jsem teďka taky řešil, že jsem radil jedné paní, chtěla po mně radu, jak vymazat ex-manžela z fotek, jako a tak, jo. A, a, a zkrátka už jim jako nedojde, že vlastně, když to kdekoliv nás dílíte, takže opravdu No, to už se nikdy nezbaví, no. A no. vždycky, když učím heslo, tak vždycky říkám, a nedávám heslo své nejlepší kamarádce. Je to moje nejlepší kamarádka, dokud mi nepřebere kluka. protože je to jenom svíně odporná a navíc má moje heslo. No. Je to sice vulgárně, ale učí, ne? je to tak. Oni si to fakt, ne, jako často si to tím mladí lidé úplně neuvědomují, jo. Já teda se někdy nestačím divit jako té naivitě, jo. Oni jsou, oni jsou naivní a jsou nevyspělí tady v tomto. Právě tím, že my je přeceňujeme a oni sami sebe taky přeceňují, já to přece dělám od malička, tak si neuvědomuju, že v těch třech, čtyřech letech to dítě získá nějaké návyky a ty už si potom nedají téměř odnaučit. Takže má návyk jedno heslo, heslo na papírku v mobilu, heslo v mobilu v nezamčeným. Jo, a nedá se s tím nic udělat, strašně těžko se s tím pak v těch 16, 17, 18, kdy ty kluky vlastně dostanu já, tak se s tím strašně těžko bojuje. Teď jsem vlastně úplně odbočil a vlastně jsem si tím krásně pomohl k také k takové jedné, k jednomu fenoménu, a to jsou nevyžádané rady nebo takové ty komentáře, které vlastně vůbec nesouvisejí s tím tématem. Jo. To je, dneska ráno jsem zrovna hledal něco k autorskému právu a byl tam krásný film takový o tom, jak holčička si dělá dokumentární film o SSR, jo. A teď tam super udělaná animace, všechno dobrý. A teď tam někdo napsal jako něco jako, že no, měla by ho dělat o Evropské unii, nebo prostě úplně jako by mimo, jo. Jo. A ale samozřejmě to bylo psané velkými písmeny a tak dále. Takže máte pro nás nějaký tip, na, jak na nevyžádaný rady? Já je třeba jako ignoruju. Jo, jako. Velký červený nápis, nekrmte trola. Hmm. Jo, nic jiného se s tím udělat nedá, nereagovat. Mě to jako pomáhá, musím se přiznat, že já jsem možná lhal, že to úplně neignoruju, že se třeba to přečtu a on tam kolikrát je třeba něco jako k zamyšlení a říkám si, aha, to by byl dobrý třeba další článek, jo, nebo něco takový jako, spíš mě to jako, já to beru velmi pozitivně jako inspiraci, ale ne, ne, nereaguju, prostě. Jakmile budete reagovat, tak on to prostě začne rozvíjet ten autor, a z pravidla se nedoberete k tomu, že je to nějaká pozitivní reakce, protože dost často je tam bývá nějaká myšlenka, ale doberete se k tomu, že on je v opozici čistě proto, aby byl. Že ho to baví. Mm. No a je to škoda kolikrát. A je škoda takovému člověku věnovat jako energii, protože on má, ono, vás to, já to teda znám, jako když jsem začínal třeba na YouTube, tak e, i když jsem se šel třeba projít ven, tak stejně pořád jsem o tom přemýšlel říkal jsem si, no on má možná pravdu a měl bych to přetočit a to a tamhle to. A pořád to máte v té hlavě. Jo. A je to strašná škoda mít v hlavě e, něco, co prostě mám tam nasadil člověk, který chce jenom vyprovokovat nějakou hádku. Takže... Ano, tady byla výhoda to, že jsem začínala v redakci, protože jakmile jsem ten článek dala ven, tak už prostě nešel stáhnout. Jo, tam nebylo žádný přetož to, přepišťo, Jednou to bylo venku, já jsem věděla, že to uvidí x tisíc lidí. Několik z desítek z nich jsem znala osobně a vlastně se bavíme celou tu dobu, celých těch 20, 22 20 let se vydáme i fyzicky. A věděla jsem, že ta reakce prostě bude. Jo, že tak už jde ven a jo, že jdu kůží na trh a že prostě je to definitivní a teď to vydá, ta redakce už to nestáhne. Takže to byl takový, bylo to, nebo byl to vlastně důvod, proč jsem se naučila se orientovat hodně dobře v těch diskuzích a naučila jsem se vlastně řešit třeba s i ty flémy. Protože jakmile už jsem to dala jednou ven, tak už se z ta zpátky prostě nebyla. Já mám ještě z toho světa médií taky zkušenost z druhé strany a vím, že jako na ty věci se strašně rychle zapomene. Že my si to třeba neuvědomí jako autoři, ale ten čtenář už, on je schopen se prostě kvůli tomu pohádat nebo vás nějak tam hejtuje, a druhý den vlastně o tom neví. Jo. Jak se říká, nic není staršího než včerejší zprávy. Mě tohle hrozně moc pomáhá, když prostě vím, že udělám nějakou botu nebo něco, tak za dva dny o tom nikdo jako neví. No, no nicméně pozor, protože jsou případy, kdy někdo, já nevím, jako mladá dívka v, učinkoval v pornu, <laughs> za deset let to vyšplhal ven, napsal někde něco, mně se teďka třeba vrátil, někdo mě ocitoval nějaký článek a ten článek vyšel v roce 2003. No a teď se to najednou objevilo jako citace v čerstvé diskuzi. Někdo to našel někde, mu to vyplavalo a dal to tam jako čerstvou věc, takže jsem myslela, že předtím před těmi 20 lety byly ty poznatky trošku jinde, jo? jako bavíme se o poměrně astronomické době. Tohle to, co jste řekla, tak ještě mě přimělo k takový praktický poznámce. Já jsem zažil mockrát i, i na těch odborných serverech diskuzi, která se jako oživí třeba po pěti letech, protože to někdo vygooglí ten problém. A jak jsme jako zblblí a chceme to řešení, tak tam třeba napíšeme nějakou odpověď. A ta, ta diskuze už pět let třeba vůbec není jako aktuální. A tak tam odpovídáme na příspěvek, který je starý třeba pět let. No. Jako stane se, na druhou stranu já třeba to oceňuju, protože teď jsem zrovna hledala něco. Zdova se nám vrací to, že nám chodí žáci, kteří neumí posílat maily s přílohou. Já jsem to učila naposledy někdy v 90. letech a teď musím na novo. A byla jsem ráda, že jsem našla starou diskuzi a když jsem tam připsala, takže se mi ozval pět nebo šest kolegů, kteří řeší podobný problém a jak to do těch dětí dostat, jak jim to zjednodušit. Jo, čili oni ty problémy se opakují. V jedné knižce jsem kdysi četla, že Golomeva tvrdí, že svět je v podstatě koblížek a myslí ti ten s tím otvorem uvnitř. Jo. všechno se pohybuje v kruhu a jednou to musí prostě dojít na svůj začátek. No dobře, tak zkrátka se dá říct, že nic není černobílý, že neexistují žádné univerzální postupy, ale že dobrá rada je určitě ty věci nebrat osobně a prostě nic to, si z toho nedělat. Já si myslím, že každý, kdo někdy něco veřejně zkusil prezentovat, takže se určitě setkal nejenom s tím, že mu lidi tleskali, ale hlavně teda jako s tou kritikou, že to je naprosto normální. Já bych se vrátila do dob svých babiček. Kdo nic nedělá, nic nepokazí. Asi tak. Přesně tak. Paní Sedláčková, já vám moc děkuju. Držím vám palce, ať se vám daří. A držím palce taky těm, kteří se dodívali až do konce a třeba jsme jim dodali odvahu prostě jít z kůží na trh a opravdu budu moc rád, když to třeba někomu pomůže. Mějte se hezky. Tak nashledanou a doufám, že se dočkáme nových článků a textů.